Dobrý den, vážení posluchači a diváci podcastu a videologu, které pro vás natáčíme, se snažil Kolíč, pro portál Ryba smrdí od hlavy .cz a psychologie pro každého CZ. Dneska tady máme luxusního hosta. Já už jsem to párkrát řekl, dneska to nabíhá, nabývá, úplně jiný rozměr, to, že tady je s Brzo Bohatý ze Smera, protože Radek velmi úspěšným způsobem fungoval jako podnikatel, svoji firmu vybudoval a prodal, dál pokračuje v obchodnické roli a je jeden z nejlepších obchodníků, vystudoval u nás bakalářský studijní obor s vynikajícími výsledky, vystudoval lektorský výcvik, aby mohl učit uvnitř smera jejich vlastní obchodníky a teď právě dokončil běh obchodníků, které učil sám jako lektor. A já osobně jsem moc rád, že jsem tě takhle mohl představit, protože to je extrémní snová věc, drtivé většiny vlastníků a představitelů firm, se kterými se celou dobu potkávám, celých 13 let, jakým způsobem zajistit, aby to know-how, který ve firmě mají, si udrželi, nemuseli si najímat vnější konzultanty, měli tam někoho, kdo je fakt talentovaný, udržuje, rozšiřuje a víří a zesiluje to firmní know-how a ještě to umí naučit nový a nový generace lidí. A to seš ty. A já tě tady vítám, tak ty osobně něco řekni. Děkuji Petře za uh, krásná úvodní slova. Uh, říkal jsem si při nich, ono to tady asi není vidět, ale uh, kdyby uh, posluchači měli detailní záběr, tak uh, vidí asi, jak se červenám, protože uh, si uh, dobrý obchodník, takže jsi to podal patřičným způsobem. Uh, nicméně v kostce je to asi tak jak, uh, tak, jak říkáš. Uh, profesně mám za sebou tady uh, tuto dráhu. A jinak k mému představení rád samozřejmě ve volném čase sportuji, mám rodinu, tři děti, rád chodím do přírody, takže tolik asi na úvod. Já ještě potřebuji doplnit, že seš včelař, <laughs> Teď jsme se o tom bavili, než jsme se pustili do podcastu. Seš trenér, kdo už ale dlouhý roky, podle mě, ty v Krštinách vedeš děti v Sokolu. 8-9 roku. 8 devět roku. A, a, to je spousta rolí, který zastáváš. Zastáváš je úspěšně a bez ohledu na to, jak moc bohatý a barvitý příběh a život máš, tak já bych se dneska chtěl výhradně věnovat takové té trichtýřovitě omezené oblasti, protože ten nádherný manifest toho, jak ve firmě může vzniknout, a přitom to je takový kliše, že když Firma nemá úplně kvalitně propracovaný systém a nějak intuitivně řídí a věří v rozvoj a v perspektivu, tak v rámci té posouvající prosperity si většina vedoucích říká, hele, máme tady nejlepšího nebo nadprůměrného obchodníka nebo nadprůměrného pracovníka a protože potřebujeme růst, tak z něj uděláme vedoucího. Ale on zpravidla ten nadprůměrný pracovník bývá podprůměrný vedoucí, protože to je úplně jiná kompetenční rovina. A ty jsi vlastně tady ne poprvé v tom podcastu, ale už jsme se historicky bavili, jaký to bylo, když procházel biznisovým výcvikem. Potom, jaký to bylo, když procházel elektrickým výcvikem. A teďka jsi odučil lidi a seš prostě podle mě, seš, eh, a já bych to chtěl dneska vzít jako velmi oslavný podcast právě tím, že se podařilo to, co, o čem firmy sní a z to ani neumí, ale já bych chtěl využít toho, že seš tady a pobavit se přesně o tom, jak ty teďka vnímáš tu perspektivu rozdílnosti potřebných kompetencí pro to být fakt dobrý obchodník. Pak mít nějaký uh, tým lidí jako obchodník a potom být ten, kdo učí ty, aby uměli být úspěšní obchodníci a to je úplně odlišná oblast kompetencí. Pojďme začít tebou jako obchodníkem, protože ty jsi fungoval a funguješ pořád, mm -hmm. A prosperuješ. Když jsme se připravovali, tak říkal, každý rok furt navýšu obrat zisk. Pojď nám o tom něco říct. Já možná na úvod bych k tomu, co zmiňuješ, řekl to, že v první řadě si myslím, že ten úspěch naší firmy a ten neustálý rozvoj, který máme a růst, tak je způsoben opravdu velkou jako moudrostí našeho vedení, kdy věřím opravdu tomu, že bez soustavného vzdělávání a výcviku vlastně lidí ve firmě na všech úrovních, nejenom té obchodní, ale ono se to týká veškerých vedoucích pozic v provozu, vedoucí skladu, nákupu, Prostě opravdu na všech pozicích napříč firmou, tak má se ta firma rozvíjet, zvětšovat, tak to vzdělání těch lidí je proto naprosto klíčové. A vidím to i jako pak vlastně ten spouštěcí mechanismus, co způsobuje ten růst té firmy. Takže to, nebo jeden z hlavních jako důvodů, pak růstu firmy. No, a k těm jednotlivým rolím je určitě pravda to, že to, že jsem vynikající obchodník, tak ještě vůbec neznamená, když dostanu jednoho, dva kolegy jako začínající obchodníky, takže budu i skvělý vedoucí mini týmu, to jsou, nebo skvělý trenér těch, těch začínajících obchodníků. To je úplně zase, řekněme, jiná disciplína, ty, ty nové kolegy naučit to, co sám umím. A stejně tak to, to platí určitě proto, když jsem pak třeba obchodní ředitel a, a mám vést. Kolegy, kdy jeden je elitní obchodník, další je, že to dělá třeba tři roky, a třetí začínající nováček. Každý vyžaduje úplně jiný přístup, úplně jiný způsob komunikace a, a tím pádem to, že sám jsem skvělý obchodník, není kvalifikace na to, abych někoho, někoho vedla řídil. Mhm. Děkuji za, za, ten, za to sdílení, protože já se nechci vracet k tématům, který jsme probrali historicky v těch předchozích podcastech, kdy jsi mluvil o trénování obchodní dovednosti a potom trénování se v tom být tím úspěšným, kdo učí ostatní. Ale ty jsi teďka v podstatě v těchto dnech nebo uplynulých dnech zdokončil skupinu interních obchodníků a konzultantů u vás ve Smeru, který si získal, rozjel, podporoval a dovedl k absolvování. A moc mě potěšilo, byť to je takový paradoxní, že i tam, jako u vás v interní akademii, nastoupilo víc, než úspěšně absolvovalo. My to u nás máme úplně stejně v té v té části, kdy vzděláváme. Jednu dobu jsme měli někde kolem 60% těch, kteří začali a skončili a nedodělali to a 40 jich úspěšně absolvovalo, a byl to paradox, protože my jsme soukromá škola, byť máme zastoupení, nebo jsme jakousi vyslanou rukou ze Spojených států ale pořád si učtujeme za to, co učíme peníze a nemáme dotace a nefungujeme na dotacích a nikdo za nami nestojí a tak je jako diskutabilní, že u nás se vlastně nedávají diplomy. U nás dokonce ne všichni nastoupí, protože přes proces poznání u někoho konstatujeme, že vlastně není v kondici, aby nastoupil na tento zážitkový typ vzdělávání a přesto ti, co nastoupí, tak ne všichni skončí. Byť dneska jsme zkvalitnili tu péči v průběhu, takže jich absolvuje víc, ale pořád jich je zhruba 40, kteří skončí buď v jiném ročníku, odloží, prodlouží, přeruší, nebo skončí úplně pro nedostatek toho jakéhosi angažovaného zapálení a účasti. A u vás to bylo podobné. Pojď nám o tom říct něco, co znamená orientovat se na výsledky a mít ty výsledky tím, že praktiků ze studia. No, u nás teda to bylo tak, že v zásadě do toho kurzu nebo do toho vzdělání zahájilo devět obchodníků a ke zdárnému konci to dotáhlo šest z nich. Tři v průběhu toho asi roka půl trvajícího období z firmy odešli, protože prostě zjistili, ať oni, či firma, že na té pozici obchodníka to není asi to pravé ořechové, co by co by měli dělat nebo chtěli, chtěli dělat. A já sám to taky považuji za jako přirozený stav, protože již kdysi před mnoha lety, když jsem začínal včelařit, tak jeden z nejlepších včelařů v České republice, pan Vidra, tak mě říkal takovou poučku, Radku, počítej s tím, že třetinu včelstev budeš mít úplně excelentních, Třetina včel bude dobrá, ona si na sebe, bude zdravá, silná, v naší terminologii, vydělá si na sebe, ale nebude to úplná ta elita. A třetina prostě odpadne. Tak to v přírodě je a. Já za ty roky, co, co, vlastně dělám nejenom obchod, ale, ale hrají fotbal, spolupracuji i s rodičma že jo, v rámci nějaký vedení těch dětí a tak, tak se mě tady ta poučka opakuje neustále a potvrzuje neustále dokola, takže to, to možná jenom taková jako vsuvka. A jinak, co se týče té orientace na výsledky, ono v rámci toho obchodu bych řekl, je to velmi jednoduché, co se týče měřitelnosti, protože prostě obchodník má jasné parametry, jeden je obrat, druhý je zisk, ten druhý je ještě důležitější, jak, jak to první, že jo? Mm -hmm. uh, No a k tomu má nějaký obchodní plán, který v zásadě by, jsem přesvědčen o tom, že vždy by měl být rostoucí, nep jakýkoliv jiný směr, už, už je pak většinou jenom stagnace, předcházející postupný pozvolný jako úpadek. No a právě, takže ty kritéria jsou jasně daná, buď plním plán, nebo plán jako neplním, buď Jasně. se rozvíjím, anebo se nerozvíjím. A je taky rozdíl, jestli nesplním plán o 2% nebo o 30%. Jo? A právě dle mé zkušenosti i v té obchodní oblasti to, že musím splnit nějaký, nějaký plán, nějaké mety, které si před sebe dám, tak je takový ten správný motor k tomu, aby člověk nedělal tu práci pořád stejným způsobem. To, co mě fungovalo před deseti lety, bude pojede neustále dál. Ne, myslím si, že třeba dělat neustále revize, neustále nad těmi svými pracovními postupy přemýšlet a Upravovat to, měnit to. A právě to vzdělání a učení se je jeden z motorů toho, aby člověk ty své činnosti, včetně třeba organizace času, upravoval takovým způsobem, aby ten růst plánu nevedl k tomu, že dělám víc, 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 až se úplně strhám, ale aby vedl k tomu, že jsem neustále produktivnější, no a ideálně toho času potřebuji stále méně. Jasně. Takže. Jasně. Ale mě se moc líbí, jako o tom mluvíš, protože vím, že ve směru jste nastavení nejenom na obrat, ale hlavně na zisk. A to je ten atribut, který je ten nejdůležitější kvůli tomu firmy, kvůli které jsou založené a existují mimo jiné kvůli zisku, tak to je to, co je živý, na tom jedou. A mě se moc líbilo, jak si popisoval, že začalo 9, skončilo 6. Ale pokud si správně vybavuju z té diskuze, kterou jsme měli předtím, než jsme začali natáčet tohleto dílo, tak ty jsi říkal, že to jsou ty nejexcelentnější. Je to tak, ta skupinka vlastně, co odpadla, tak do jednoho byli začínající obchodníci, kteří k nám naskočili a vlastně některý skončil po Půl roce, některý po dvou, třech letech ve firmě, ale prostě byli to byli to lidé služebně, bych řekl, ve firmě jedni z těch nejmladších, nejnovějších. Mm -hmm. No, když se na nás teďka dívají a poslouchají, diváci a posluchači často si říkají, jak je možné, že člověk je bytě, ne měsíce, ale třeba i nižší jednotky let a pořád je považován za ty nejmladší a a teprve až po dvou, třech letech se s ním třeba firma rozloučí, nebo on s ní. Vy to máte ve směru nastavené tak, že vy jste rodina, jako jsme, rodina, smero. Takže tam je důležité i říct, že vlastně u vás ta fluktuace je téměř nulová nebo minimální. A i ty, které naberete, tak nějakým způsobem fungují a produkují, ale protože se nedostanou do té kondice těch, tak jak je smero chce, aby to byla rodina, tak se s nimi loučíte. Říkám to správně? Říkáš to správně. U nás je to tak, že takovéto jádro firmy, jak v obchodní, marketingové či provozní oblasti. Tak je v rámci firmy v jednotkách, se dá říct dneska desítek let, znamená deset a více roků. Firma dneska je na trhu již více jak 20 let. Takže to prostředí je opravdu jako stabilní a je to, je to i tak, že velká část určitě kolegů, co k nám nastupuje, tak nadpoloviční většina si dovolím říct, že zůstává. Akorát prostě asi nikde není, že by ta úspěšnost v náboru nových lidí byla stoprocentní ať z hlediska, že ten člověk třeba v průběhu času zjistí, že mu ta práce úplně nevyhovuje, my se pak snažíme ji třeba dříve, než dojde k nějakému rozvázání poměru, tak nabídnout jinou pracovní náplně, spousta kolegů, co právě k nám naskočila na nějaké pozici, dneska je na, na úplně jiné, jeden zrovna, z absolventů Kuba Klein, toho našeho, té naší školičky, tak má, je taky ve firmě více jak 10 roků, má za sebou pozici skladníka, nákupčího, fakturanta, dneska je z něho vynikající obchodník, je již tři nebo čtyři roky na obchodní pozici a ten progres má prostě úžasný, jo. Mhm. Takže opravdu vždycky se snažíme najít tomu dotyčnému takovou pozici, která by odpovídala jeho, jeho dispozicím ale nevždy, nevždy Jasně. se to samozřejmě podaří. Jasně. No já si pamatuju, já jsem se se Smrem dostal do kontaktu poprvé, když jsem studoval v Brně lékařskou fakultu, tak jsem si řekl, že si o prázdninách zkusím brigádu a seznámil jsem se v té době s Michalem Smetanou. V té době Richard Mazal byl ještě vedoucí skladu a pracovalo se na Vídeňské vlavu A, e, od té doby, a tam jsem poznal Tomáše Baloga, který je dneska obchodní ředitel, a Jana Křivánka, který je dneska šéf Kutnohorska, nebo tak nějak ano, vedoucí. Ano. A oni jsou tam do teďka, to znamená, to je bratru 21 let nebo 20 let. A oni tam jsou a, a jsou v manažerských pozicích. Takže já jenom potrhuji to, co říkáš, sám vlastní zkušeností. A protože vlastně se Smerem žijeme už, řekněme, asi pět let, tak já přesně vnímám ten vývoj těch lidí. A pamatuju si, jak jsme začínali a jak jsme začínali i s tebou ve skupině, kdy obchodníky jsme začali opečovávat, jaký to mělo progres a ty se dneska dostal vlastně úplně nejdál. A mě by zajímalo než se rozloučíme, to nejzásadnější a to je, kým jsi se vlastně stal, když si se z úspěšného obchodníka ještě stal úspěšným lektorem a podporovatelem a inspirátorem nových generací obchodníků. Kým si se stal, jaký to pro tebe mělo dopad? No, to je těžká otázka. Mám-li na ní odpovědět jednoduše, tak si myslím, že nejvíc mě to pomohlo v takové té celkové oblasti lidské, to znamená umět více naslouchat lidem kolem sebe, více si všímat nějakých jejich potřeb, tím pádem s nás se mě pak i s nimi komunikuje a myslím to nejenom v rovině pracovní, obchodní, ale samozřejmě i soukromé, takže eh, možná to teďka eh, řeknu trošku nadneseně, nicméně eh, věřím tomu, že eh, za ty čtyři roky, co se známe, eh, tak si mi pomohl stát se lepším člověkem. <laughs> <laughs> to je hezký. Eh, Děkuji za tu zpětnou vazbu. Ve skutečnosti ale ty jdeš stejně ještě dál, protože v řadě firm, kde se o tohle to pokoušeli, historicky jsem to zažil v mnoha firmách, tak když už vyrazili na tu cestu, že nominovali někoho z interních talentů firmy, aby se stal tím lektorem a oni si nemuseli najímat nikoho a mohli to know-how držet a násobit uvnitř firmy, tak se z toho stal projekt, který třeba ani nezačal, nebo začal a skončil, nebo začal, proběhl, přinesl nějaké výsledky, ale už nebyla vůle opakovat. A ty jsi mě před chvilkou říkal, že jste s Tomášem Balogem jako obchodním šéfem seděli a on už má nachystané na září nové kolo nová jména, takže vy jedete dál, ty pojedeš dál. A to je podle mě to nejintenzivnější a to nejautentičtější potvrzení toho, že to je v pořádku, proto se to opakuje. A to mě těší úplně nejvíc. A já bych tě chtěl moc poprosit, než se rozloučíme, kdyby si diváci a posluchači z toho dnešního záznamu mohli odnést jednu jedinou věc, kterou by Radek nás sdílel, jako nějaký poselství. Co bys jim poslal? No, uh, já bych asi řekl, neváhejte, Dejte se do vzdělávání, do vzdělávání ve smyslu tak, jak je vyučováno zde na univerzitě, protože... tam děláš reklamu. Já ti dělám reklamu, protože já si opravdu myslím, tam samozřejmě je hodnotné to, co, nás, to, co jsi nás naučil. Nicméně, co vidím ještě jako minimálně stejně hodnotné, jako obsah té látky, tak to, že napříč celým tím studiem vlastně jste nás neustále inspirovali, tlačili k tomu, že malý člověk se něco naučit, tak je opravdu důležitá ta neustálá sebereflexe, to znamená každý den Každý týden, každý měsíc sedět a říct si, co se mi dneska podařilo, nepodařilo, kdy v jakých situacích jsem reagoval dobře a choval se správně, a kdy naopak i třeba jsem se nechal unést, že jo, emoce, vztek, nervy. A vlastně já tady toto vedení k té sebereflexi, který si člověk časem vypěstoval jako takový zvyk, protože dá se říct, dneska nemám den, kdybych si aspoň večer chvíli neřekl, co se mi podařilo, nepodařilo, pořádně si naplánoval další den a pak to hlavně celé vyhodnotil. A to teď opravdu myslím i ve vztahu k rodině, k dětem, k ženě, tak tak a neustále člověk zjišťuje, kolik má mezer a, a jak mu to nejde, a, a co šlo udělat prostě jako lépe. Tak e, toto si myslím, že je ten, ten hlavní motor, e, který e, vlastně e, nás škola učila a naučila, aspoň určitě jako v mém e, případě. Takže toto, toto snad jako. To je, to je hezký posel svíratku. To jsem ani nečekal, že řekneš. E je mi líto slyšet a hlavně, víš co, já jsem se za tu dobu, co se, nejenom já, ale co se jako se svými týmy věnujeme, péči o klienty, o posluchače a tak jedna věc je, a dobře se to poslouchá, taková ty poselství, které jsou proneseny od stolu v kanceláři, když se o něčem bavíme, někdo něco prohlašuje, říká nějaké názory, a když se potom podívám na tu realitu, jak vypadá to reálné chování toho člověka, tak to velmi často absentuje. Je to dost daleko tomu, co říká v té kanceláři. A mě moc těší, že ve směru a zvlášť u tebe, že se to prostě děje a opakovaně a co rok a vlastně každý rok za tu dobu, co my se známe, a já bych tak, když jsme to počítali, to je 4,5 a půl roku, od té doby, co jsme úplně začali, a ty furty, když dala dokonce v září, máte další. Běh akademie, té interní což je další rok plus. Takže já jsem moc rád, že si přišel a že jsi se rozhodl tohleto nazdílet takto autentickým způsobem. A chtěl bych ti moc poděkovat. A věřím, že se tady za nějakou dobu sejdeme znovu a budeme si povídat znovu o nová inspirativní témata, která přinese Radek Brzobohatý. Zase v další etapě toho, že už je lektor několikáté skupiny. Tak moc děkuji za účast a my se vlastně loučíme s vámi z podcastu natáčeného pro Ryba Smrdí od hlavy, psychologie pro každého CZ, Essential College. Se s vámi loučí Petr Pacher a ze Smera Radek Brzbohatý. Děkujeme, že jsi přišel. Já taky děkuji za pozvání. Naschledanou.